Tak jdem na to. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsme slyšet? Slyšíte? No, ano, vidíte? Ano. Jo? Když tak budeme ještě řvát jenom přirozeným hlasem. Doufám, že probudíme dítě. Já jsem moc rád, že jste dorazili v tak hojném počtu na křest, ale nikoliv křest dítěte, ale křest knihy. Zde přítomné Karolíny Rukové, deník tramvajačky. Míška už se pomalu i donáší, dítě se ukládá. No a bude to tak jako velmi neformální, nečekejte nic jako dlouhého nebo žádné oficiality, ale určitě budeme rádi, když nám Karolína řekne pár slov, když redaktorka této knihy řekne pár slov a uvidíme, jak se ten dnešní asi tříhodinový večer vyvine. Tak doufám, že máte hodně času. Ne, Karolínu, moc tě tady vítám a děkuju vlastně za pozvání a za to, že jsme přijeli nádhernou tramvají T3 kupé. A rovnou se musím zeptat, protože my už jsme se měli tady potkat někdy začátkem května, ale Josef si usmyslel, že přijde o nějaký ten pátek dřív na svět, tak jenom první otázka, jestli vše v pořádku, zdravotně, jak se ty i malý Josef cítíte, nebo i velký Josef, jak se cítíte, všichni tři? Takže já vás tady teda všechny taky vítám. A abych zodpověděla otázku, abych to uvedla všechno na pravou míru. Opravdu jsme se tady měli setkat začátkem května, ale pan Josef teda přišel o 2 měsíce dřív. Kdyby se tak nestalo, tak přijde na svět pozejtří, 1. 7. A tak mi měl být ten křest právě v tom prvním termínu. Nyní jsme ale teďko tady. Já jsem za to hrozně moc ráda, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, že jste se sem podívali. My jsme v pořádku, Pepíček taky, tatínek taky, já taky, není asi úplně co řešit. Dobrá náhoda je mezi námi. Tak to jsem moc rád, teď jsme asi... Halo, halo, slyšet, slyšet. Tak. Kontakt. Halo, halo, vláčení, výluka, výluka. Mě by ještě zajímalo, ještě než jako se začnu ptát, jestli si zaregistrovala změnu hlasu v MHD, když je teď nový pan Vondráček. A co vlastně na to říkáš? Že je to i pro tebe změna, když tě provází tím každodenním provozem jiný hlas? Tak já jako milovnice historie, milovnice retra se trošku smutnám. I když si uvědomuju, že doba musí pokračovat, musí se modernizovat. Paní Hasdrová, úžasná žena, bohužel už jako ten věk není úplně ideální, síly taky ne. A tak hold, doba je taková, musí se modernizovat, tak jsem říkala. Mě zaujalo, když jsem pročítal tu knížku, nevím, jestli byste měli tu možnost, protože ona už je vlastně na trhu právě od toho května, tak mě tam zaujala věta nebo věty, kde popisuješ ranní směnu, to je prostě vyjíždíš z vozovny a píšeš tam. Město se probouzí, lidé spěchají do práce a je vidět, že se jim v hlavě, že jim v hlavě běží denní seznam úkolů, co musí stihnout. Město je tak uspěchané, že se nikdo nezastaví a nekochá se nádherou zabarveného nebe. Tak mě zajímá jako tramvaječka. Řidička tramvaje se může kochat během té jízdy. Každý se musí kochat. Ten svět je tak nádherný, že se musí dívat kolem sebe. Jasně, sledovat provoz, ten ale tak ráno zatím není tak silný, že jo. Sledovat ten východ slunce, je přece to nejkrásnější, co na tom ránu je, jen to ráno stejně úplně přijde. No ale aby to pak nedopadlo, jak ta vesničko má středisková, že se budeš kochat a dojedeš někam úplně jinam, než máš, včetně plné tramvaje. To se nestalo nikdy. Od tohleto tramvaje máme ty první kola, já to tedy ránu ten dráhu, že jo. Nemůžeme se kotat, pane doktore. Počkej, ale výhybky, když jsme se měli té trojkou, tak mě popisovali pan Šurovský, ke kterému se dostaneme za chviličku, i tady Karolína, jak vlastně fungují ty výhybky, jak když to nefunguje automaticky, že to musíte udělat manuálně. Jako stane se někdy, že to třeba zapomenete a pak odbočíte špatně? Ano, to se stane, je to špatně, stává, by se to nemělo, ale stává se to spíš tím, že řidič se třeba zamyslí, myslí si, že je jiná linka, než ve skutečnosti je, když se to stalo v Chodkově ulici. Myslela jsem si, že jsem linka 22, přitom jsem byla 18. Takže jsem odpočívala k hradu a zjistila jsem až pozdě, že vlastně jsem jiná linka. Cestující jsem se omluvila, nahlásila jsem to a napojila jsem se potom rychle na vlastní trasu. Ale to byla moje blbost, jo. Jinak se to, nemělo by se to stát, protože sledovat výhybky je ta nejdůležitější věc toho řidiče. No to mě zajímá, co dělali ti pasažeři, jako křičeli na tebe, my jsme 18, ne 22, nebo prostě spěchali do práce, že jako co se dělo?
takovou chvíli se stane to, že ta tramvaj totálně stichne. A najednou, jako co se děje, že ty tedy, něco se stalo, že jo, tohle to. A teď se kouknou dopředu, to říct, jak by kouknou ty hlavičky, že jo. A já tam, že potom tak jako trpu si tu hlavu, uvědomím si, že jsem vlastně úplně blbá. Lidi to většinou odpustí a zrovna to bylo takové místo, kde ta Hradčanská je kousek od toho Letohrádku, takže řekla jsem, jděte pěšky, omlouvám se a projděte se a přemyslejte. Přesně, a ušlý zjezd uradí dopravní podnik případně. Ještě mě zajímá, ty tam taky popisuješ v té knížce, že máš ráda tu retro linku 23 a taky mě tam zaujalo, že nemáš ráda linku číslo 1. Tak mě vlastně zajímá, jako čím to je a které linky. Ta 23 to chápu, to je samozřejmě jako zajímavá historická retro tramvaj, netypická trať, ale podle čeho máš a nemáš oblíbené nebo neoblíbené linky? Já jsem člověk, který zbožňuje, když se pořád něco děje. Když je pořád nějaký situace, která ideálně nepřehledná a já ji můžu řešit. Ta linka 1 vlastně jede jenom rovně a nic se neděje. Jede z těch, no tak skoro jede pořád rovně. Jo, jede z těch Petřin rovně, pak jede rovně a furt jede rovně a prostě to nuda. A nejede přes centru. Prostě pro mě takový zážitek. Jsou jako řidiči tramvají specialisti na nějaké linky, jakože třeba ty jsi specialista na 18-ku a říkají se 22-ka tam moc nejde, ale 18-ka ta je dobrá, jako funguje to i takhle, nebo prostě máš jako všechny linky tak najeté, že to zvládá všechno? U nás v Praze to existuje, nebo funguje tak, že každý řidič spadá pod nějakou vozovnu a ta vozovna má svoje linky, které zpravidla jezdí v její blízkosti té vozovny. Tak ty řidiči, třeba já jsem byla vokovická řidička dřív, tak jsem jezdila 20, 26, který končí blízko vozovny Vokovice, dvojku, jedničku, 18, další nejbližší konečná Petřiny, takže jsem jezdila tyhle linky. A ty řidiči v té vozovně si takhle ty čísla neustále měnili. Ale pak máme takzvané brigádníky, řidiče, který jezdí jenom na částečný úvazek, a ty si třeba už jenom vyzobávají ty speciální linky. Znám řidiče, který vyloženě, když chce řídit, tak si vezme třeba jenom tu jedničku, protože to je klidná linka a něco tam nepřekvapí a má rád svůj klid, že jo, a od si to odjede a pak jde domů, nic ho nezajímá, že jo, hlavně, že to byla rovina. Děkuji, já tě jenom zvolím po obejdu a poprosím tady Jana Šurovského, který je velmi důležitou osobou nejenom dnes, ale v celém dopravním podniku, protože dnes nás sem, prosím vás, přivezl. Ale je krom toho také jeden z ředitelů dopravního podniku, který má na starosti technickou stránku nadzemního provozu. Je to tak, nikoliv podzemí. Tak pane Šurovský, mě zajímá, jestli vy máte oblíbené linky a trati. Tak děkuji za slovo. No, já jako mám naježděno trochu víc než Karolína, protože jsem výrazně starší. Teď to nějak bude už 29 let, co jsem šel do kurzu. Je to možné? Asi jo. A tehdy to teda fungovalo docela zajímavě, jo. Protože já jsem vždycky byl řidič ve Strašnicích, většinou ten brigádník, co si vybírá a vyzobává ty speciální služby. Nicméně samozřejmě jsem jezdil všechny linky, abych poznával toho, co nejvíc. A co bylo jako naprosto fascinující, vždycky bylo ježdění s linkou 26, protože vozovna Strašnice byla jediná, která se směla spustit jako jinak do prostoru, kde jezdili výhradně Vokovice. To znamená dolů na Vítězné náměstí a na Evropskou. A to vám byl úplně jako jiný svět. To byla úplně jiná Praha. A tam prostě, ať tam člověk přijel, kdy tam přijel, tak tam na té lince 20, to jezdilo z Podbaby na Divokou Šárku, jako velmi kreativní záležitost. Tak tam byly prostě vždycky ty stejní lidi. Ať tam přijel člověk jako na jaře, v zimě, v létě, tak tam byly ty stejní lidi, stejně asi 8 lidí. Pulzovalo z Podbaby jako do Divoký Šárky a znali jsme jenom my z těch Strašnic. Nikdo jiný je neznal, že nikdo jiný nedostal tolik důvěry, aby společně s Vokovicemi jezdil po evropské třídě, kde tenkrát byla taková jako zelená vlna a to se muselo jako umět jezdit. Jo. Kdo to neuměl, tak dokázal nasbírat tak 4 minuty zpoždění z Dejvický do Divoký Šárky, když to ti řidiči z Vokovic, ty zase to jako tak spíš stihli tak jako o 2 nebo o 3 minuty rychleji, než jim říkal dvůrný řád. Takže
to bylo jako specificky, když se bavíme o těch linkách, co, kde a jak, tak bylo tohle místo, jinak obecně. Já se snažím chodit jezdit za všechny vozovny a na všechny linky, hlavně tam, kde se něco děje. To znamená tam, kde něco se staví, něco se bourá, něco se kope, tak vidím to. Moc děkuju. Nelákalo tě, Karolino, nikdy řídit metro? Protože jestli jsi říkal, že jednička jede furt rovně, tak co metro v tunelu? A tebe baví se dívat v metro ven z toho okna a sledovat ten oranžový kabel? A myslím, že to totiž není, že jo? Takže mě by to taky nebavilo. Já mám ráda ty západy, slunce, východy, ne, protože to musí člověk rovno stávat a nesnáším stávání. A mám ráda právě to kochání a oranžový kabel, ten mě jako nebe. To já teda musím říct, že je zajímavý jako jednou si to v tom metru projet a podívat se do toho tunelu. A víš, že tam je něco vidět. Ale stačí to jedno. No. Jako v podstatě, takže obdivuju kolegy, kteří jsou strojvedoucími metra. Oni navíc jsou obvykle vázáni vždycky jen na tu svoji linku, ne že jako jeden den na Ačku, druhý den na Bčku, třetí den na Cčku, to oni takhle nemají. Oni prostě jsou tam na tom svém Bčku. A myslím si, že v podstatě ani nikdy to neprojedou celý, že vlastně je vidět, že ty kolegové se střídají už někde na Českomoravské a tam pak jede někdo jiný. Je to jako určitě fakt jako náročná práce a opravdu jim to nezávidím. Tam si myslím, že toho moc jako nezažijou. Ještě než přistoupíme k tomu samotnému křtu, tak poprosím, aby za námi přišla Hana Vildová, redaktorka knihy, odborná redaktorka z Albatrosu. A jenom Hanko, velmi stručně, jako zajímá mě, ty jsi faninka dopravy a dopravního podniku a dopravních prostředků, jako tramvaje, autobusy a podobně. Dobrý den, tak já jsem hlavně faninka Káji a mám to asi podobně jako ona, protože mě fascinují takové ty retrostylové věci, ale jako v těch moderních, hlavně v zácpě se úplně jako dobře necítím. Ale jako, když jedeme něčím takhle stylovým, tak kdo by nebyl faninka? Podle čeho jste vybírali to, že vlastně vydáte deník tramvaječky v Albatrosu? Řekli jste si, jako to je sázka na jistotu, protože je to vlastně tak ojedinělé a unikátní, že to bude a může fungovat i u čtenářů? Taky, ale vlastně já osobně jsem fanoušek jako silných, inspirativních žen, které jako ideálně, když vstoupí do nějakého mužského světa, nebo který jako byl převážně mužský a vnesou tam jako třeba Kája, úsměv v sobě vlastní a nějak jako ten svět naruší, to mě na tom fascinovalo na Káji, mimo jiné. Takže vlastně myslím, že se jako sešlo spoustu věcí, jako samozřejmě jako tramvaje, styl, ale vlastně i tady tahleta jakoby silná linka, protože myslím si, že nemáme moc takových jako tramvajaček, které vlastně milují tak svoji profesi a třeba i bourají nějaké jako stereotypy a představují tu profesi nějak třeba jinak, než jak my ji máme spojit. Děkuji moc, na to jsem se právě taky chtěl ptát, Rakájo, jestli se cítíš jako ouračka nebo bořička stereotypů, mýtů a prorážička nějakých skleněných stropů. A jestli je to cítit, že jsi jako žena, která je možná trochu jako na první pohled v mužském prostředí, když to je dneska mužské a ženské prostředí. Já se nepřijdu jako žádná bouračka nebo nic takového, já prostě jsem. A to mi stačí. A jsem prostě svá a to, co dělám, mi přijde tak strašně přirozený, jak by měl být přirozený každý člověk. Jo? To, že jsem ženská v chlapské profesi, když na to není chlapská profese, ženy byly v dopravě vždycky, patří k ním, vzpomeneme si na Jiřinku Bohdalovou, že to je prostě jasná dopravačka, no. A prostě tak, jak to má být, tak to je. Ještě možná jedna věc na Hanku, to musí být radost mít takového autora, který jako je zapálený pro tu svoji branži a dělá tomu neuvěřitelnou reklamu, nejenom knížku, ale i na sociálních sítích. To musí být dobrá spolupráce. Děkuji. Jestli ještě můžu ještě poprosit Josefa a Kupku, aby za náma přišel s malým Josefem. Když už ho tady máme, ten, co chodí a řídí. Teď jsou tady i oba Josefové, nedělné součásti, vlastně teďka už vašeho tria. Tak Josefe, dobré odpoledne i vám. A vy vlastně máte taky s dopravním podnikem něco společného? Pokud se nepletu, je to tak. Je, tak vlastně taky vítám. Ano, já už tady v dopravním podniku taky pracuji už nějaký pátek, asi 17. rokem.
jsem měl odvěučení od školy, tak jsem tady nějak trošku taky zapěl. No a ty tramvaje jsou pro vás opravdu nedělnou součástí života, protože zásnuby, svatba, všechno se taky dočteme v té knížce, takže je to tak, že prostě tramvaje a ten dopravní provoz je váš život, je vaše vášeň. Jo, to souhlasím, tak nějak přičekl jsem listy k jednomu modelářskému kroužku, kde se zabývaly modely tramvají a tam tak nějak s ostatníma kamarádama, kolegama jsem přičichnul k tomu dopravnímu podniku, který mi obecně začal mě to bavit. Začal jsem o to se zajímat, tu historii nebo tu techniku a tak nějak to zůstalo. A tady jsem to rozvíjel, jak jsem tady potkal Krodní. Tak jo, tak už to asi nebudeme dále natahovat, aby nám nesteplalo prosecco, tak vás možná teda poprosím, jestli donesete všem čtyřem hostům skleničky, abychom tedy mohli k samotnému křtu přistoupit. A já vás teda možná, pojďte tady pane Šunovský, taky prosím všichni k sobě, se tady otočím. No a než pokřtíme, tak samozřejmě takové to, ono to není vůbec obligátní, ale jako sluší se to, když jsme na křtu, tak vy jako kmotrové a Kája jako autorka, děkuji pěkně, tak nám prosím řekněte, za prvé teda vás se zeptám, co byste knížce popřáli a Kája se zeptám, co by si ona přála, aby si čtenáři při čtení z toho prožitku odnesli. Tak Jane, to můžu poprosit vás postupně. Tak já bych určitě si přál, aby spoustu lidí jako vlastně v tom vidělo, jak ten dopravní podnik umožňuje růst jednotlivci a proslavit se. A je to určitě lepší, když vnímá někdo dopravní podnik takto, než třeba optikou dozimetru. Ano, děkujeme. Anko, ty? Já bych si přála, aby vlastně taková ta pozitivní a veselá atmosféra se přenesla i na ty čtenáře. Protože si myslím, že je jako na každém řádku znát, že Kája opravdu miluje svoji práci. A to si třeba myslím, že aby bylo třeba i inspirací pro čtenáře, že vlastně jako by třeba šli za svými sny a nebáli se, i když to třeba není nikdy úplně snadné. A prosím Josefa a potom na závěr Kája. No, co bych potřeboval knížce nebo spíšení čtenářům, tak já se, aby zase, nechci se opakovat, tak nejsem moc velký řečník, ale aby se... Ale aby se, děkuji, aby knížce si čtenáři přečetli, že tramvajáci jsou taky trošku jiný lidi, než je to nepříjemný řidič, kdy to má asi moc za tu směru, ale ať vás ta knížka baví. A Kája doplní ještě, co jste chtěl říct, to je v pohodě. To tak bývá. Tak Kájo, a co ty si tady přeješ? Já bych přála čtenářům, aby v té knize nenašli jenom to prvotní, že bláznivá holka řídí tramvaje a jak je to úžasný a skvělý, ale aby v tom viděli i tu motivační stránku, že ten svět nestojí za prd. Že v tom nejhorším se dá najít něco krásného a že každý pád na zem znamená potom obrovský odraz nahoru. V té knize opravdu je psáno spousta mých životních peripetií a je tam z mého srdce a z mojí duše sepsáno, jak jsem se dostala zase zpátky nahoru. A vy, jak vidíte po mé pravici, jak velkýho, tak malýho Pepu, vždycky to dopadne nějak dobře. A já vím, že mě zase čeká nějaký pád, ale to k životu prostě patří, já se zase odrazím. Takže děkuji. Děkuju, no a pojďme tedy k samotnému křtu. Budete polívat? Budete, nebo to radši vypijete? Karolina chce a Hanka mě úplně spražila pohledem, jako polívat. Pan Čurovský nemůže pít, protože musí řídit tramvaj zpátky. Takže někomu ano, za 100 korun prodáme skleničku proseka. Tak pojďte symbolicky vedle. Tak. Deník tramvajačky. Karolina Hubková a už je to tam. Tak je pokřtěno. Další křest bude malý Josef možná. Budete taky pozváni? Jo, taky.
Tak když přijedete do Rakovníka, že? Přijedeme do Rakovníka, ale přijďte zvání do Rakovníka. Tak a tímto tady uzavíráme tu oficiální část. Samozřejmě knížka je k dispozici k prodeji, k podpisu. Určitě jste pozváni na nějaké drobné občerstvení a také tady přeji hodně štěstí nejenom knize, ale i vám všem, samozřejmě i Hance a panu Žurovskému. Tak ať se daří deníku Tramvaječky. Hodně štěstí. Thank you.
technický ředitel vyhodí. Tak je svý, přijde jedno všechno, takže to má moc komisí vše. A odmáč. Hlavní úkol byl splněn. A výborně. Křest to byl jen takový vedlejší produkt. Thank you.
nebyl tak blbý, tak mám krásný náštěv. Krásný. A ne, že mě to tu upadláš. Vyjedatý.